Takže, dobrý den, pánové, vítám Shermanito Zet u dalšího videa a dneska se opět vidíme na další pokračování. Na port, už čtvrtý díl, mám to naplánovaný, takže jdeme pokračovat. Tak, opět máme už tyto charaktery, jsem si pár získal tady, nevím, jestli to viděl, ale prostě jsem si tady různý získal. Máme přeci už tady dva silný, prostě máme už Springtrap, už mám, dobrý, prostě jak jdeme na to. Chceš jenom. Oj, Freddy. Co to je tady u sebe stůmem? Ať mi to neřve. Ať ti lidi nestěžují. No. Ou. To se ani nepamatuji, že to se skončilo. Ale co se to ani nepamatuji, že jsem vůbec tady byl. Teda, ale umírám já teda. To se ani nepamatuji. Jsem něco zkoušel vypočít. Každopádně tady asi umřeme. Přesně pohodu, co jsem to kurva ani dělal. Že se to viděl, tu vrneme znova. Jo, to je dobrý zprůmlený. Malé, fa malé. Jsem rabbit. Jako jolka nebo kluk. Ale jsem rabbit. To, it's jako to. Vždyť zahrajeme. Půjdeme do Halloweenu. A si mám pro vás připravenou mini hru si zahrát. Dva zemři. Mám tady ty lidi silný. Tak, jdeme do Halloweenu. Tak, jsme tady. Jdeme si zahrát. Kterou mini hru mám pro vás připravenou je. Jmenuje se Freddy in Space. Možná ji znáte. Je taky i baví ze všechny hry nejvíc. Moje oblíbená, ale za to je příště těžká, dřív mi nešlo. Samozřejmě už ji umím, vím jak všechno udělat. A v ní získáme buď to tady toho, jak se jmenuje, Vader, nebo jak už nějak. Získáme tady toho robotka, anebo získá Purple Guy. A tady toho robota, a já říkám jak získat, tady toho robota získáme tak, že porazíme, prostě to celý vyhrajeme. Jen bez žádné kapky, když jsem chtěl žádné kapky, prostě jen normálně jsou debilní, což teda hodně. Této získám normálně, když prostě to normálně, této získám nejhlavnic, tady toho Bonnie, nebo Chuck It Bonnie, prostě úplně nejhlavnic. Když, ale, a pak získáme tak, když chytíme všechny kapky Iggy, což já vím, kde jsou, takže jdeme na to. Tak, já jsem tady připraven. Se střílí a skáče, on je docela debilně udělaný, takže. Domluvili se, že jsem to jako vyhrál. Svých. A my chytíme rovnou všichni kapky, protože já chci Purple Guy. Jau! Tyhle jsme pro... Ou. Tak, u nás tady svítí, u mě slunce, kurva. Trošku. Mám lepší střílač. Tak, tady ještě jeden kapky skovaný. Jdeme. Máme to tu dobrou. Umři. A to je za ty byl čast. Těžká. Ne to hledáme takhle. Já jsem si to nevšímal. Tak, mám no. Trošku už nevedu, já nevím ani co to je, protože jako fakt teď nemám náladu, jako a jestli to projedeme, tak já už. Tam byl cupcake, jdeme pro něj. Na to trošku očítneme, zničíme ty. Tady rozbijeme. Tak, tady máme cupcake. Pustíme tady tu ránu. 80 životů, to je trošku váj. Jdem dolů. Do
už není tak lehký. Ne, sakra, měl jsem mít chud. Sakra, jsme v této světě, to je prostě těžké. A ten svět je skurveně těžký. Tak. To zničíme, tady tu rostlinu, co tady rost. Žádné srdce, kurva. Tady. Srdce. Já chci srdíčko, já chci životy, kurva. Jo, to není žádné, jsme to dobře očítli. To dobře očurali, haha. Tak no. Co mám takovouhle? No, nemusím ani moc mačkat, tak rychle stačí držet, to stří rychle už. No, musím třeba říct, že to není dobrý, protože nám docho... Co tam bylo, kurva? Kurva, tam byla nějaká tenta debilní. Ničeho se ptát nevidím, kurva, když nám to něco říká. No tady bylo srdce, já chci srdce, jo, konečně. Odrbu. Co další nepřítelé, jo? Tak. Si půjdeme tudy. No co ty tady? Jdeme, ječíme tu rostlinu. Musím tady. Měl být tady kapkík. Měl by být kapkík ve zdisku. Jasně, že ano, je tady. Jak se mi ten i možná minul, ale tam se vrátím, až budu mít silnější, protože to docela skurveně těžký, jo. Takže to tam se vrátím, až budu mít silnější střelu. Tam rychleji se pozabíjel. Sejčka, že dostat jedna život. A tady chodně. Tak sračka, ty narvány, je to tady. Většina chodně. Přerovnám klávesnicu. Pojď se vole. Tady dojdem pro ten. Tak, teď půjdeme do patrně. Na ty se rovnou vyhneme a jdeme teď za tím panem Scottem Kaftonem. Píči, tady se až už nevidím na cestu, kurva. My si kráčíme světem, letem, internetem. Ještě si ale vyhneme tamto kapky skovaný. A tady tou cestou půjdem, protože tam ještě kapkík. Aha, tady. Aaaa, tady ničím, máme do té lodi. Sami to musím jako se přes trochu uznat, že mi to jde. Kau, nechytě mě. A mě to tady. Kurva. Tak fajn. Já to pozdíme ze zdi rovnou. Chcipa.
Stejně by se sem ani nedalo možná jít, protože je to vysoký. Tak. Už máme dobrou hodně střílečku. Ještě jich hodně dají těch cupcakeů, takže stejně. Ještě není konec. S těmi cupcakeama. Furt jich je tu ještě hodně. Jak sraček nasekaných. To se nebudou žádné už životy, protože střílíte do blba akurát. Idioti. Máme hodně dobrou četku, tady to už by se dal porad třeba. Poskou taká v těma. Kurva, zase nebyla, ta se počal podřebat. Musíme vidět, tady už se nedá moc skrýt. Postral. Ale protože hrajem zrovna za Freddy, já jsem chtěl spíš do Bonnie, teda, kvůli sebe. Ale my si jdeme ještě pro další kapky, takže pustíme zpět. Pohovor, těsně. Tak. To bude těsně už, prohání. Já to tady nečekám vždycky, tyjo. Osm za pět život, to je docela dobrý výsledek. Tady bude cupcake. Máme ho. Už mám takovou rám, tyjo, to je prostě. Už super, se vrátíme zpět. To ho tady zabiju takhle. Aha. Haslíčko. Tak tam musíme jít. Potom skotový! Tak jsem skočil. Je to prostě skákání, jak to bude dělný. Ok, půjdeme do kasen. Zde zmíní hudba, jsme v této světě. Tady by měl být další cupcake. Tady takhle. A půjdeme. Máme další cupcake, kosiko. A rovnou tady je další ještě. Tak, máme úplně nejlepší střílečku, to je co nám je panové. A to je tohle, bychom to měl mít Purple Guy. A co vole, chcete se tady se mnou rovnat? Se mnou, panem Shadow Martinem? Tady chceš jako rovnat, ty? To jsi o hodně větší než já, tě dám docela rychlejc. Líčka si dobíjeme. Bude to jak srdíček, tady ho nepadá z srdce, dajte. Tady bude skot. A jsme u ní, haha, je přímo on, jeho hetka tam, kde vidíte jeho frňák. Se skrčíme, bo ten nás nemá. A je tam mrtvý. Jenom jednou pili. Je to easy. A Purple Guy je náš. Který je taky dosa silný. Ukážu vám ho. Zde tady ho máme jaký minihrovaný. Umí tedy hokus pokus, což je dobrý, to umí mít. Slugger, taková ta šípka a speed salonku, to je jako to umí tento Freddy třeba. A my si ho vememe. Místo třeba pana. Freddy, tady ne. Purple Guy myslel. Teď půjdeme do normálního světa. Já jsem vám ještě ukázat takovou tu minihru s tou čikoučiky magická dua, ale a ukážu vás si příštím, teď už na to není čas a já se chci vrátit prostě už do normálního světa.
Ale to tam nevede. Tady akorát jenom když... Což teď... Ne, počkej, to je tam... Z tyhle tady, kde jsme šli. Takže tady asi musíme. Zdravím punktu. To je taky zmatkující. Tak, půjdeme tudy. Vejdeme sem. Tak, Freddy zrovna, že by už takhle na ten nos, sakra, tady. Tak, já se to překontroluju, kurvu. No, už konče. Takže. To saveneme. Já jsem to chtěl. Se podívat třeba, tady cirkusák. Medalí třeba, prostě. Pojďte jmenovat vás, sprintlocky jsou dobrý. Hokus pokus, to je prostě pro mě třeba. Je to hned rovnou zabije. Prostě. Tady máme slovíčku, což je ten konec a já vám ji rovnou možná i ukážu, pokud nezemřu. To je docela těžká, teď tady máte první konec, jak to dohrá. Takže nebo vás jako... Rozložit za ty nepoky, můj levely, dobré. A zkusíme tuto savičku. Odbacha mi alarm, což je hodně se. Toky, toky. Tak, vidíte, já už nám ho nedoplatí. A alarm tady prostě k něčemu, vidíte, už umírám to asi umřemka. Nedáme, že jsme nějak zázračně dali. Takže vidíte, tu nedáme, prostě to je konec. Jak jsem říkal, prostě to je plně, když to prostě ani nejde nějak, to je prostě úplně složitý prostě hledat. Na Switch ani nejde, že se nemůžeme ubránit, ale jsme mrtví. Jsme v prdeli. Ale dal jsem jí. To můžete tam vidět, no od začátku, tam je. Víte, takže jsem jí dal. Tak. Takže to bylo pro to bylo všechno, že já to vám se vám to bylo líbilo, lajky, odběry. Naskakujte, už mám 112 zrovna, že tohle vidím. A taky komentář dobrý. Že potom už se blížíme k konci v tom novor, co bych vám mohl ukázat. A takže se s vámi loučím. Takže Martin CZ. A čau, uvidíme se zase příště.